Tak, dobrý den, zdraví vás Martin Švejda. Já bych vám chtěl trochu pomoci tady s úkoly na téma programovacího jazyku HTML, takže se vrátím jenom v krátkosti k tomu prvnímu úkolu, kde tady teda hlavně pro vás je důležitý to ten odkaz, podle kterého se můžete učit úplný základy toho, jak vlastně funguje ten jazyk, jak se dá vytvořit úplně co nejjednodušší webová stránka. Takže jde vlastně o to, abyste si vyzkoušeli nějaký ty základní příkazy, takže jde o to projít si tady tyhle ty první tři lekce. A dneska bych se hlavně chtěl bavit teda o tom druhém úkolu, tedy to, že kde máte vlastně za úkol, abyste nějakou webovou stránku publikovali na internet. Tak nejprve bych vám chtěl zkusit vysvětlit smysl toho celého zadání. Takže vy tady máte odkaz na stránku mma.borec.cz, kterou jsem pro tyto účely zaregistroval. Takže když se na tu stránku podíváme, tak tady vidím úplně nějaký jednoduchoučký věci. Je tady nějaký nadpis a je tady potom akorát třída a vaše příjmení. Takže vaším úkolem bude, co se týče tyhletý stránky, tak jenom vlastně vzít ten kód a doplnit tam místo toho vaší třídu a vaše příjmení. Dál by tam teda měl být tohle ten odkaz na první cvičení a v tomto cvičení teda byste měli mít zase napsané tady, co je to za předmět, vaše jméno a tady akorát sem místo tohoto textu sem vložíte klidně odkaďkoliv, skopírujete nějaký text a něco tam v něm zvýrazníte pomocí tagu strong, m a mark, abych viděl, že jste to ty tagy si vyzkoušeli a že víte, jak se používají. Zase vysvětlení nějaký k tomu naleznete tady v té lekci 1 až 3 na tom už zmiňovaném tutoriálu. Tak dál bych teda jenom chtěl zmínit, že vám doporučuji pro použití pro programování v tom jazyku použít například program Visual Studio Code, který si můžete zadarmo stáhnout. Je takový pěkně přehledný, bych řekl, hezky to tam ten kód zvýrazňuje. Tak zpátky teda k tomuhle tomu cvičení. Takže vy byste měli vytvořit takovouhle jednoduchou stránku, všimněte si, že tady máte zase odkaz zpátky domů a samozřejmě vám nebráním v tom, abyste si klidně stáhli ten můj kód a jenom ho upravili. Smyslem hlavním tohoto cvičení je, abyste si vyzkoušeli zaregistrovat doménu neboli webovou stránku. Tak samozřejmě existuje na to mnoho společností, které tuto službu poskytují, nicméně jenom několik z nich tuto službu poskytuje zadarmo. Několik jsem jich zkoušel a bohužel dost často jsou s tím problémy, že tam potom chtějí něco zaplatit a tak dále, takže doporučuji, abyste použili webový server webzdarma.cz neboli www.cz, když dáte. Tak a tady si jenom dáte doména zdarma, takže tady dáte objednat, tady si vymyslíte nějakou vaši adresu, jakoukoliv dáte tady zkontrolovat a vidíte, že pokud je ta doména volná, tak si ji můžete tady založit, akorát si tam zaregistrujete mail a během půl hodiny máte tu doménu založenou. Pak už teda jde o to se do této stránky webzdarma.cz přihlásit, já už jsem tady přihlášený a teďko to důležitý. Vy tady najdete na položku správce souborů, kde vlastně spravujete ty soubory, který jsou potřebný pro běh toho vašeho webu jednoduchýho. Takže mně se tady ta složka jmenuje web, to je kořenová složka, ve který mám ten můj nahraný ty moje stránky. A důležitý teďko je, abyste sem nahráli tu stránku, kterou jste vytvořili, a musí se ta stránka jmenovat index.html, aby vám to fungovalo. Takže vytvořte si nějakou libovolně jednoduchou stránku index.html u vás v počítači a potom ji tady do tohohle toho správce souborů jednoduše přetáhnete a jakmile sem dáte tu stránku index.html, tak tím vlastně vytvoříte tu domovskou stránku toho vašeho webu. Potom dál už to bude, bych řekl, pro vás intuitivní. Tady samozřejmě máte ikonky pro smazání stránky, stažení a tak dál, s tím si určitě poradíte. Všimněte si, že taková běžná praxe je, že když chcete mít někde obrázky, které budete na ty vaše stránky dávat pohromadě, tak tady jsem si vytvořil složku images, do který potom budu dávat ty jednotlivé obrázky, které jsem si stáhnul. Takže
Takže tolik asi, pokud byste měli dotazy, neváhejte se na mě obrátit prostřednictvím bakalářů nebo mailu. Ještě vás poprosím, abyste mi pokládali dotazy pomocí bakaláře, když dáte odevzdat úkol, tak mě se tady potom u vás objeví zpráva a já můžu vlastně s váma komunikovat přímo o tom daném úkolu. Tak přeju vám hlavně hodně zdraví, ať se vám dobře daří a doufám, že někdy zase brzy na viděnou.